Čau, tady Johan a Ondra z odpolední show. My vás zdravíme, slyšeli jsme, že náš pan prezident Miloš Zeman je na cestě v Arménii a dostal tam v jedný likerce krásný dárek. 400 litrový sud koňaku. No a my dneska budeme chtít být jako návštěvník tady té likérky. Chci být jako... Dobrý den, pane Zemane, dovolte mi, abych vás tady přivítal v naší místní chloubě, v naší likérce. Dobrý den, jsem velice poctěn, že i v Arménii umíte česky. Samozřejmě, teď hned na úvod mám pro vás takový dárek. Je to 400 litrový sud našeho nejlepšího koňaku, to je pro vás. Já vám velice děkuji, 400 litrů, jen mi povězte, co budu pít zítra. Chci být jako odpolední show na Fajn Rádiu.